No a příprava na nadcházející sezónu, tak u mě spočívá hlavně v tom, že překontroluju uskladněný souše, ty mám tady v tom komínu a při teplotách kolem těch 15 stupňů, tam každých 14 dní zapálím knot síry kvůli zavěči. Každopádně v této chvíli je pro mě důležitý zpřekontrolovat si, že mám v pořádku a nachystány náhradní varohadna na jaro, protože některý určitě budu měnit, nemůžu všechny, protože tolik jich nemám, ale i z hygienických důvodů je dobrý to vždycky vyměnit, což mám tady, mám tři náhradní, respektive připravené rámky se zatavenýma mezistěnama, což opravdu už mám. Tady mám třeba konkrétně celý mezistěny, já si to popisuju. Čili mám to takhle nachystáno a je to tak už naskládáno 2 měsíce, protože jsem opravdu zjistil, že ty včely líp přijímají a stavějí na mezistěnách, které jsou takhle zatavené nějakou dobu a ne čerstvě. Čím je to daný, nevím, možná právě tím, že v tom vosku asi už něco takhle je, takže když to takhle vyčuchne, tak je to pro ně asi lepší, nevím, jenom hádám. Každopádně mám takhle připravený několik nástavků. No a v neposlední řadě potřebuju i zatavený a nachystaný rámky stavební. A ty mám tady daný, tady v těchto typech nástavků. To jsou nástavky, které jsem zjistil, že špatný nejsou. Funguje to opravdu možná tak trošičku i na rozvoj, i když se to jmenuje varovaný nástavek, ale funguje to na rozvoj proto, protože když je ta včela takhle větraná, otevřená, nebo to včelstvo, tak opravdu nasadí daleko víc plodu, jsem zjistil. Ale taky jsem zjistil, že to tam není dobrý mít na jaře, kdy potřebují k rozvoji větší teplo, proto to mám nyní tady. Každopádně, jak odezní takovej ten první nápor jarní, tak to do včel ve většině případů dávám. Tam, kde to je, tak ty včely jsou opravdu silnější. Takže vzniká tam jakýsi průván, protože tam je varovadno. Tohle to bývá většinou jako druhej, nebo prostě nebývá úplně nahoře ten nástavek. Záleží, jak to včelstvo mám silný. Když je na 4 nástavcích, tak bývá třetí. Když je na 3, tak bývá druhej. A ta matka v tomhletom nástavku nejčastěji klade. To je zajímavý, nejčastěji v něm je matka a plod. Jo? Čili není to špatný úplně, ale má to svoje klady a zápory. Dělá se to samozřejmě už v různých verzích, i když ten původ já mám od toho asi, kdo to vymyslel. A toho včelaře celkem uznávám, protože opravdu ty jeho nápady jsou celkem dobrý a tohle to je jeden z těch, co se mně celkem líbí. Tak, teď se jdu podívat, jak jsou na tom uskladněné moje souše. Tak, tady můžete vidět, že tam mám danou desky kyseliny nebo desky napuštěné kyselinou mravenčí. To tam opravdu dávám, protože jsem zjistil, že to taky toho zavíječe odpuzuje. A jenom se podívám. Já to, asi je to zbytečný, ale vždycky to takhle ještě zkontroluju, protože si přece jenom říkám, ať to neplesnivý, ať jsou připravený. Tady vidíte, že jsou to vybraný panenský, anebo vytočený prostě zjistěný. Tady tuhle jsem asi ani nevytáčel, vidím, že byla jenom tak postavená, uskladněná, čili tohle je to, co já tam vyskládám v podstatě v tom na jaře. Tady je vytočená, ano, je to krásně, je to připravený na vložení do úlu. Tady mám taky desku, tu vybalím, to byla jenom daná takhle, vybalím a dám mu tam. No, tak to je. Vypadají v perfektním stavu, tak aby to tak vydrželo ještě nějakou dobu. No, tak to je moje příprava na nadcházející sezonu. Čili jsou opravdu připravený celkem dobře. Tohle mám plný taky zatavených rámků, nebo zatavených mezistěn v rámcích. Jak říkám, v něčem mám stavební, v něčem mám celý mezistěny, na jaře budu
hodně používat ty stavební. Takže moje kontrola proběhla, teďka ještě Brno a teď už jenom ať přijde jaro a sezóna, už se těším. No, tak to se složím, tady tu jsem vybalil sobalu úplně, tady tu desku. No a tady tu desku, tady jsem dal novou nahoru, protože jak známo, kyselina mravenčí je těžší než vzduch, takže padá dolů. Čili takhle nahoru dám další. Teď tam nebudu zapalovat síru, ale teploty se dostávají na 10 stupňů přes den. To by zavěč ještě lítat neměl, má lítat okolo 15 stupňů. Přesto to tam takhle dám a takhle to mám uskladněno. Ve chvíli bude nad 15, tak začnu zapalovat ty síry. Ale to už nebude letos potřeba, protože to už půjde do včel potom. Tohle je jenom taková moje jistota při uskladnění.